No a od stavení dálkařů se dostáváme k dalšímu rychlíku, tedy doslova a doslova. Matyáš Koška, nakonec osobního rekordu, prošel do finále na 60 metrů. Tak je to další velká zkušenost tohoto 22. mladíka, který se představí mezi elitou. Druhé dráze Zdeněk Stramšík, ten stejně jako Jan Valiba nechybí v tomto finále. Zdeněk Stramšík na Jack Indoor Gala několikrát atakoval první místo, zatím se to ani jednou nepodařilo. Sean Safuantvi, reprezentant Hany, který byl ve finále halového mistrovství světa 2018. Číslo 4, Eugene Emodazzi, britský reprezentant, jeho osobní rekord 60, slibuje výhodnou dráhu číslo 5 prostřed startovního pole má Jan Veleba. V 36 letech stále patří k nejrychlejším českým sprinterům a je výborný i na evropské mezinárodní scéně. Joris van Pol reprezentuje Nizozemsko. Který obhajuje titul na Jack Indoor Gala, vůdce dvojnásobně a tedy na hat-trick, co se týká titulu, zpravuje Oliver Bromby. Patří se má dráha a po osmičce nastupuje Estonec Karl-Erik Nazarov. Od první osmé dráze tedy Božka, Stromší, Safuantvi, Emodazzi, v pětce Veleba, Van Hol, Bromby, Nazarov. Veleba se dnes v rozběhu přiblížil na 2 setinky svému osobnímu rekordu. Vyhrál první rozběh v čase 6.67. Fantazie Honzy Veleby, který ovládl nejenom rozběh, ale také finále. A navíc, zatím tedy neoficiálně by to měl být osobní rekord, tak alespoň vyrovnaný osobák. V každém případě Jan Veleba je králem Czech Indoor Gala 2022 na 60 metrů. V jedinečné konkurenci poráží Emodazziho, udržel ho na 1/100 sekundy a teď gratulace od svých protivníků a také od svého světelce Božky. Jan Veleba 6.65. To prvenství je naprosto zasloužené. Ještě samozřejmě má Jan Veleba jeden velký cíl. Stačit ten čas o 2 setiny sekundy, protože právě 6.63 to je ta limitu pro účast na halovém mistrovství světa v Bělehradě. Veleba 6.65, po 1 setinu na ním doběhl Emodazzi a další Brit Oliver Bromby je třetí v čase 6.70, takže po triumfech v roce 2021 Oliver Bromby je sesazen z sprinterského krále Czech Indoor Gala Emelebo. Další čeští reprezentanti skončili na 5. respektive 7. pozici. Zdeněk Stromšík je 5. 6.72. Matyáš Koška, další osobní rekord, 6.74.